Mezistátní vlak Eurocity číslo 278 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 38 minut. Odjede od 4. nástupiště ze 6. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, scheduled departure at 1:38 p.m. The train is ready for departure. Osobní vlak číslo 4814 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Jihlava. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut. Odjede od 6. nástupiště z koleje 11. kuse. Dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín odjede od 3. nástupiště ze 4. koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 2 minuty. Osobní vlak číslo 4514 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Uherské Hradiště. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 48. Usíde do 3. nástupiště na 5. kole. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 4912 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Pranovice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 49 minut přijede ke 2. nástupišti na 3. koleji. Vlak zde jízdu končí. Do vlaku nenastupujte. Ze 6. koleji. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minut. Společnosti České dráhy ve směru Křižaště ze 4. koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 2 minuty. Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště odjede od 3. nástupiště z 5. koleje. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4449 linky S41 společnosti České dráhy ze směru Ivančice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 4 minuty přijede 6. nástupišti na kolej 13. kusou. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy. Thank you.
Na první kolej. Vlak zde jízdu končí. U nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru. Vrátí se. Společnosti České dráhy ve směru Břeclav, Přerov a Olomouc hlavní nádraží odjede od 5. nástupiště z koleje 9. kuse. Pravidelný odjezd ve 14.36. Thank you.
Mm-hmm.